Čau borci, já jsem Zizin a konečně jsem se vrátil z natáčení tohle videa, kde jsem natáčel to, jak vlastně ta SSG 10 od Novriče střílí. Tohleto video mělo být původně o tom, jak ta zbraň střílí přímo z krabice. Nicméně venku bylo minus 2 stupně a s originální hop-up gumičkou od Maple Leafu, s kterou ta zbraň přišla, ta zbraň vůbec ty kuličky nehopovala. Bavím se o 0,45 gramových kuličkách od Medbullu nebo 0,46 od Novriče, tak ten hop-up tam, jak kdyby tam nebyl. Prostě ty kuličky letěly takhle a vůbec, ale vůbec to nehopovalo. Proto mě Matýsek do zbraně dal gumičku, taky od Maple Leafu, 70 stupňovou, dělanou na zimu, a ihle najednou ta zbraň začala fungovat. A začala fungovat tak, jakože to hopuje úplně, ale úplně perfektně. Jelikož jsem vyjel pozdě na natáčení, tak se začalo poměrně brzo stmívat, proto to video nebude úplně moc dlouhý, nicméně myslím si, že bude dostatečně informativní, tak abyste si dokázali udělat obrázek o tom, jak ta zbraň funguje. A já už vám prozradím dopředu, že funguje velmi, ale velmi dobře. Všechny záběry nebo všechny střely, které jsem z té zbraně střílel, tak jsem střílel na terč o velikosti A4, která byla předělána na stromě, který měl průměr maximálně 40 cm, jo? Možná 35, nebo to úplně tlustý strom. Představte si, že to byl strom o šíři standardního hráče airsoftu. Ještě jedna důležitá informace. Celou dobu, co jsem střílel na ten strom nebo na ten terč, tak foukal poměrně konstantní vítr z pravé strany. Nebyl úplně jakože velký, ale bylo to fakt znát, že ty kuličky to trošku zanáší. A konečně pojďme se podívat, jak to dopadlo. Všechny vzdálenosti od terče jsem měřil laserovým metrem, který používám na golf, a jeho přesnost na 100 metrů je plus minus 20 cm, takže těmto náměrům můžete opravdu věřit. Jak můžete vidět, tak na 30 metrů není absolutně žádný problém se trefit do terče o velikosti A4. Pro demonstraci si můžeme představit, že je to něčí vykukující hlava. Bylo by fér říct, že všechny střely, jak je vidět, jsem střílel ze stoje, a to bez podepření. A opět na 50 metrů nebyl žádný problém se do terče trefit. Na zbraně mám optiku od Novriče a po jejím správném naklikání zbraň střílí opravdu přesně a hlavně konstantně. Já osobně to mám naklikaný na zhruba 70 metrů a když střílím blíž nebo dál, tak jednoduše kompenzuju náměr mildotkama v optice. Jak je vidět, tak na 100 metrů jsem se do terče netrefil ze 4 rán ani jednou. Nicméně strom kulička zasáhla vždy, a to zhruba 10 až 20 cm od hrany terče. Takže kdyby to byl hráč, byl by zasažen a šel by na spawn. Při téhle vzdálenosti jsem měl hop-up nastaven na zhruba 75% z jeho maxima a nadměřoval jsem zhruba 2 až 3 mildotky. Při nastavení 100% hop-upu věřím, že by se dalo bezpečně trefovat i na 120 metrů. Zdali do terče nevím, ale do stromu jednoznačně. To, co jsem do videa zapomněl natočit, je to, jak jsem zbraň měřil na chronu. Při 0,45 gramových kuličkách zbraň ukazuje 2,98 joulů. Rozmezí ve výkonu je zhruba 0,07 joulů, takže zbraň si svůj výkon drží konstantně a to je velmi dobře. Tak, teďka už nezbývá nic jiného, než vám poděkovat, pokud jste video dokoukali až sem, a doufám, že vám udělalo aspoň malou představu o tom, jak je nebo není SSG 10 přesná. Opět budu rád, když mě do komentářů napíšete, jestli se vám toto video líbilo nebo ne. A to, co mě zajímá, je, jestli SSG 10 máte, případně nějaký typ A1, A2, A3, nebo se ji naopak chystáte koupit. No a pokud se vám video opravdu líbilo, udělá mě velikou radost, když mě dáte like, a ještě větší, když mě dáte subscribe. To je pro dnešek všechno, mějte se moc hezky a tady Zizin, čau.